Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Star Wars The Old Republic, kde hrajeme za naší velmi krásnou, velmi pohotovou a velmi, velmi, velmi buchví jakou pašeračku Sharim. A já, jelikož jsem to už nějakou dobu nehrál, díky zkouškovým období, jehej, tak mám tak trošku problém zorientovat se, kam chceme jít a chceme jít teda sem. A tak jdeme tam, kam máme jít. Dobrý. Tak, zkontroluji, jestli se mi odečítá správně čas, abych věděl, kdy mám... Abych to nějak neprotahoval, protože nebylo by nic hloupějšího, než než právě nějak zbytečně protahovat. Takže... Takže co tu máme za útoky? Tak, jasně. Tak, a my hrajeme teda za smugglera, za gunslingera, poznám podle dvou zbraní, což znamená, že náš úkol je převážně se krýt za nějakými překážkami. Jo, tohle je můj area of effect útok. Teď to, jo, opravdu chvilku se budu ještě zvykat, ale nebojte se, já se do toho zase rychle dostanu. Zkouším nahrávat pomocí střihové karty, stejně jako nahrávám na Xboxu, takže to budu ještě taky asi nějakou chvíli dolaďovat. Nicméně střihová karta mi dovolila prozatím používat vyšší nastavení detailů a všeobecně, takže to je rozhodně plus. Tak, tady máme první bednu. A jak se zdá, tak na E3 mluvili i právě o Star Wars The Old Republic, takže nemusíme se bát, že by příští týden nám odstřihli servery. Zdá se, že hra bude pokračovat v získávání nových a nových updateů. A možná se dočkáme i pokračování, i když bych byl spíš za, aby to pokračování bylo zase čistě singlový, protože přece jen to MMOčko, ačkoliv je to velká sranda a velká zábava, tak se přece jen do toho světa Star Wars Knights of the Old Republic moc nehodí. A ty singleplayerové hry mám prostě mnohem radši. Chytej. Ale to je jen můj názor a ještě předtím, než se vůbec dočkáme nějakého možného pokračování, tak by měli udělat prostě z té dějové linky kolem Star Wars The Old Republic prostě kanonickou dějovou linku a už se s tím necrcat. Nějaký náznaky tam byly už v rámci Rebels, teďkon té třetí série, kde jsme dostali krásný bonusy v rámci toho, že jsme viděli ty hammerheady, stíhačky, teda lodě, což bylo podle mě absolutně super vidět tyhle ty lodě opět v akci. A potom ten starý holokron, planeta, teď se vzpomenu na její jméno, Malachor, a prostě tajemný hlas, který zní jako Darth Kraja. Uvidíme, co z toho nakonec bude. A jak říkala Ahsoka, poté to několikrát opakoval i Dave Filoni, there is always truth in the legends. Takže je vždycky kousek pravdy v legendách. Pixie better be worth all this extra trouble. There's bound to be somebody around here with a clearance pass. You ready for some more action, Captain? Já jsem vždycky ready na trošku víc akce. Tak. Tak, čipy můžeme konec konců sbírat i cestu zpátky, ale tamhle vidím jednu. Čau, chlape.
to bude dělat tahle rána. Hned po tomhle, nebo spíš asi až zítra, budu nahrávat i Basilkára. Tam si jsem trošku jistější v kramplecích. Přeci jen za City toho mám nahráno trošičku víc, než za tyhle ty nesický, nesilový postavy. Tak. Tohle já miluji, když se povede prostě na sebe na skládat ty útoky tak, že vlastně z toho útoku, který do toho, z toho masového útoku vlastně nevyleze nic živý. Což je podle mě vždycky takový super pocit, jak vidíte, jak oni pomalu umírají a teď prostě se k vám ani nedoplazej, protože jsou to saláti, ale vy jste ten největší master ze všech. Tak. A další krabice, tamhle vidím další krabici, taky asi taky rovnou vezmeme, co je na to. Aha, to nebyl nepřítel. Fajn. Moje chyba. Doufám, že někdo z toho, koho jsem teď vyvraždil, nebyli moji nepřátelé. To by bylo docela trapný. Nicméně by se nedalo nic moc dělat, že? Tak. A můžeme teda jít dál. Přesně vedle. Tak, teď potřebuji jít teda nahoru, jo? Jep, nahoru. Čau lidi, jak se daří? Máte se? OK. Přestáváme reagovat klávesnice. Tak, jsem zpátky, měl jsem menší problém s klávesnicí, protože jsem si nevšiml, že píšu do chatu. Dost divoce. A tím pádem prostě jsem začal docela zmatkovat, co se nimi děje s klávesnicí, takže i to se stává. Protože teď jsem řešil právě problém, mám zapojený externí monitor a z nějakého záhadného důvodu mi to odstavilo klávesnici a myš, co mám bluetoothový. A jako, tak jsem to tady chvilku řešil a teď jako zase znova odešla klávesnice, tak jsem si říkal, co se zase děje. A štěstí vyřešeno ke spokojenosti všech, takže super. Super, super, super. Další slave kolar, neboli obojek, neboli cokoliv chcete. Tak a jsi kámoš, takže tebe zabíjet nemusíme. Takže to máme. A tohle return, tohle return. Tohle musíme, tohleto a získat pas, OK. Dobrý. Takže tohleto už jsou všechny tři na odevzdání a tenhle ten jeden musíme ještě udělat, to je hlavní příběhový questík. A věděl, že to jen tak nenecháte. Tak. Dobrý. Díky. Nějaký pořádný money. Nic moc, ale lepší než drátem do oka. Tak co potřebuji získat? Nějakou propustku. Dobře, dobře, dobře. Získat nějakou propustku. A vzhledem k tomu, že ji můžu získat kdekoliv. V tomhle areálu, tak... Chytejte, saláti! Šarým neohrožená, tyjo. Získal jsem nějaký starý víno. Jaký to má? Velký influence. Boost. Tak mu to dáme. Získáme tím u něj nějaký body navíc. Což není zlý, že jo. New discovery. Jubí! No, objevili jsme celý místní město. Celou mapu, za to jsou taky bonusový XP. Tak, výborně. Tak. A teď já ale nevím, jestli to co hledám, získám z nějaký bedny, nebo z nějakého člověka, nebo tady třeba z nějakého koše. By mi mohla poradit questová tabulka. Mission log. Tak, co máme tady províst?
Tak. Jasně. Tak, jsem zpátky. A nic mi to moc nevysvětlilo, takže budeme pokračovat ve vraždění našich kolegů. Třeba se někam dostaneme. I když vzhledem k tomu, že furt vraždím jenom v uvozovkách svaly. Takže tady je menší boss. Underboss, tak zkusíme to s ním. Třeba budeme mít štěstí. A bude to ten člověk, který ho hledáme. Nejseš člověk, který ho hledáme? Seš člověk, který ho hledáme. Haha. Tak, use security panel. Další security panel. A to mám jít zase celou sestu zpátky. Děláte si ze mě srandu? Ale asi nás tam čeká potom vchod do toho, že jo? Do toho místa, kam jsme předtím nemohli. Tak. Zatím jdu správně. Tak. No. Tak zatímco půjdeme zpátky, bychom si mohli říct, že do Star Wars Rogue One byl potvrzený Darth Vader. Jehej. Že tam bude na 100% a že když tam bude hrát v uvozovkách malou roli, takže z něj budeme na větvi. Což je něco, z čeho jsem úplně hotovej, abych byl upřímný. No a uvidíme, co z toho nakonec vzejde. Vždycky to může dopadnout i blbě, že jo? Ha, ha, ha. Jako když oznámili ty přetáčky. Těch 40 minut nebo kolik budou přetáčet. Nebo 4 týdny, že budou přetáčet. Tak. Super. Máme přístup. Uvidíme, jak mi to půjde s těma rozhovorama. Nejsem si úplně jistý, jestli se mi to podaří zase nastavit tak, aby byl slyšet i já, i ten, jako pořádně i já. A ten rozhovor. Tohleto. Má tam nastavený tenhleten. A nejde se za něj schovat, tyjo. Naznačený kryt, ale prostě, že by se za něj šla fakt skovat, to ne. Nicméně máme tady bonusový questík, zabít 6 droidů, což je fajn. Občas se to takhle lagne při nějakým loadingu. Což je furt lepší, než aby se to lagovalo konstantně. Tady jsou asi poslední dva chlapíci, kteří se se mnou chtějí popasovat v duelu na blástry. Dnes to dokonce vypadlo něco zeleného. Ještěrčí vejce. Zajímavé. Tak jdeme si povídat s Kishi. Tak. I'm monitoring you on the security network. You sure know how to make an entrance. Guess we found our slicer. But why does this room look like a prison? Because it is a prison. Thanks for noticing. Whatever issues you're having with the guild, I'm on your side. I'm just a slave here. I'm not here to blast you, and is there any chance you're here to free me? Because I'm definitely ready to not be here. The guild locked me up 2 years ago, forced me to work for them. I'll do anything to get out. What do you need? Put me on Skavik's trail and I'll free you. Finding his trail is easy. Just look for the slime. I knew that Corellian pig lizard Skavik had ticked off the wrong person. No wonder he was in such a hurry. Skavik paid the guild to clean his identity record. They made me slice into the Republic's main database and delete all his arrest warrants. You just cracked open the Republic's database and changed things? That's what I do. The Republic administrators never even knew I was there. Sorry, but that's all I know about Skavik. I'm not sure how else to help you. Isn't there some way to figure out where Skavik is? Do you know how many people are on Coruscant? It takes a lot for one man to stand out. Hang on. Maybe that's it. Take away his spotless identity record, then Skavik can't walk 10 meters without attracting attention.
he'll be a lot easier to find. I can ruin Skovic's identity record for you in no time. If I do that, will you let me go? I want Skovic's record dirtier than a sewer on Hutta. In other words, just the way I found it. No problem. I saved copies of everything I erased from Skovic's identity record. All I have to do now is transfer the data back. There. Easy. The minute he passes an identity checkpoint, it'll trigger an alarm. Oh, what else can you do to Skovic's identity record? Depends on how much damage you're looking to inflict. Make it so no woman in the galaxy will ever touch him again. I'll register him as a plague carrier. Give him a nice case of Bothan nether rot. That'll keep the girls away. Okay, let me go now, so I can make it out before they lock this place down. I was always planning to let you go. Thank you, you're my hero. Maybe we should go check in with Darmus. See if he's got any new info on Skovic. Tak, hotovo. Náš první questík na Coruscantu, nebo kolikátej. Už se to nepamatuju, fakt. Hotovej. Takže půjdeme postupně odevzdat všechny questy, co máme, všechny ty vedlejší blbiny. Takže to znamená, že sem si půjdeme pokecat. OK. Jo, já jsem zase tady takhle točím v kruhu. A potom v těch vedlejších místnostech. Tak jo. Teď jenom, abych nevlez někam do nějaký... do nějaký hospody zase, nebo do něčeho podobného. Nicméně v rozhovoru jsme se dozvěděli, objevili jsme mladou hackerku, ta nám pomohla získat informace o Skovicovi a plus rozšířit takový menší drb, že přenáší mor, aby se ho žádná ženská v galaxii už nikdy nedotkla, což je, řekl bych, fair za to, co nám udělal s lodí a jak nečestně a nehezky se k nám choval v posledních několika dílech, takže toliko pro ty, kteří nevěděli, o co se jednalo. Nakonec jsme samozřejmě slečnu nechali žít, protože hrajeme za světlou stranu síly a osvobodili jsme ji a tím pádem jsme získali jak body světlý strany, tak jsme získali i body uznání tady u našeho kompaniona, což je super a hodí se to. Tak, toliko k tomu, co se odehrálo před několika málo okamžiky na našich obrazovkách. Tak. A uvidíme, co se bude dít dále. Ale droid. Jede na Tauntaunovi, no ta je boží ovšem. Ta je ovšem boží jezdit na Tauntaunovi. V tomhle počasí ani nezmrzne, ale zase uklízet to po něm, když víme, jak smrdí zevnitř, tak nevím, jestli bych si to risknul. Asi spíš ne. Tauntaun! Prostě boží. Uihí, taky umím skákat. A nemusím mít Tauntauna, se na mě nemusí vytahovat. Tady je to čistý, jo, na téhle straně. Tady asi někdo před chvilkou prošel. Vítězství pro mě! Nemusím se potýkat s další tunou nepřátel republiky. Man can't believe you took on all those gangsters and lived. You're a blasted hero, you know that? With the network terminals locked down, the speeder traffic is secure. Now, all that's left is pushing out those gangsters for good. There was some kind of encrypted message on the network. Looks like a recording. Let me see that. It's an old Migrant Merchants Guild code. I think I can decrypt it. Here we go. You accepted our friendship, Senator Kale, and credits. It's time you paid us back. All we want are the housing projects you promised our people, now. Your people will have to wait their turn like everyone else. I owe you nothing. If you continue pushing me, I'll destroy you all. I can't believe Senator Kale would deal with gangsters. Did that message be forged? The call was placed directly to her office. Your extortion attempt has failed. My people are pushing back their little army as...
When I speak, it's over. Nobody breaks a deal with us, Senator. We'll have what we want, one way or another. This is way above my pay grade. I'm not destroying the reputation of Coruscant's most popular politician. Take the recording. I don't want it. I'll have a chat with her. She'll have a good explanation. She has to. Senator Kale has done great things for Coruscant. She's a good woman. Give her a chance. My men and I will stay down here. You should go back to the Senate Tower. Tak, získali jsme nahrávku, kde jsme senátorku viděli v dosti nepříjemné situaci ve vyjednávání s gangstrem. Take these chips and destroy them, Captain. Oh, I will. Senator Park will be disappointed, but the law is the law, even for senators. I know he probably offered more, but I can at least give you the standard rate for your work. Thanks for the business. You're welcome. You've earned those credits. I've got a lot of data work to do now. We don't want the senator finding any fault with the way this was handled, but you've got my thanks. Tak, tady jsme se rozhodli, že nedáme senátorovi ty otrokářské obojky, ale necháme si, nebo předáme je tady důstojníkovi, který se o ně postará, respektive zničí je, což je jedině dobře. A my můžeme jít teda dál a tady odevzdat další questík. Náš hlavní příběhovej a potom ještě musíme odevzdat dva questy. Jeden odevzdáme tady v quest terminálu, to je jak jsme zabili toho zlatýho borce a potom potřebujeme do senátní věže. Takže to je to, co uděláme ještě dneska. A v příštím díle nás čeká zase něco trošičku jiného, zase jiná část Coruscantu k prozkoumání. Tak, tady máme kantýnu, kde se sejdeme opět s tím, řekněme, no nevím jak to říct, takovým zvláštním typem člověka. Takovým šedým typem člověka. Není ani úplně hodný, ale zase není to ani úplnej šmejt, no. Tak, jdeme opět na pokec. An informant spotted you leaving the Migrant Merchants Guild. I trust Kixie was useful? I have a better idea what Skavik is up to, but still no clue where he is. At least you know where he isn't. My sources reveal Skavik is doing business with the Black Sun Gang. A dangerous friendship for all sorts of reasons. Black Sun is notorious for keeping holo recordings of all their meetings. No doubt they preserve the highlights of Skavik's visit. Seems like you're forcing the dots to connect. Black Sun made a fortune extorting corrupt officials using their holo recordings. Nowadays the gang records everything, just in case. Black Sun fragments its recordings over several computers to prevent unauthorized viewing. You'll have to assemble the relevant footage by accessing each computer. I should warn you, Black Sun controls an entire sector of Coruscant. They're thugs with the most horrible manners. Do be careful. Good luck. Tak, další quest nám zaručuje setkání s dalším nechvalně známým syndikátem z Hvězdných válek. A to tím není nikdo menší než Černé slunce. To je moje postavička. Ale já doufám, že mi to prostě vždycky dá ty nejlepší možný blástry do rukou. Byly by proti sobě, kdyby ne. Takže ono, hold nás čeká v příštím díle vyjednávání s Černým sluncem. Řekl bych, že to bude spíš takovýto agresivní vyjednávání, kdy ke slovu přijdou spíše blástry nežli slova. Konec konců Černý slunce je známý s tím, že nejdřív střílí, až potom se ptá. A moje, jedna z mých oblíbených postav je právě bývalej velitel nebo bývalej vládce, nebo já nevím, co to Černý slunce vůbec má, ale to je až
mnoho, mnoho tisíciletí po tomhletom. Hele, získal jsem motorku. Mám už naučení řízení vozítek. Uvidíme. Tak, accept. Tak, tím jsme dokončili další questík. Tak, Ičko, kde seš? Dobrý, tak asi ještě nemám úplně. Asi ještě nemůžu ty vehikly řídit, přece jen ještě jsem se ten skill tuším naučil. Že to je až někde od levelu 20, tuším. Možná. O, nicméně jdeme se podívat k senátní budově, pokecat se senátorkou a pak se podíváme do dalších částí Coruscantu. Musím říct, že ten rozdíl mezi nízkýma detailama a středníma detailama je teda obrovský a na ty střední detaily už se na to kouká mnohem, mnohem líp. Pak jsou tady samozřejmě ty nejvyšší detaily, ale to bohužel zatím nevidím příliš pravděpodobně, že bych dokázal spustit v simulaci zároveň při natáčení. Takže simulaci Windows při natáčení, takže bohužel se budete muset zatím spokojit s tímhle, ale budu se snažit dělat to, co možná nejúsporněji a nejefektivněji, abychom si mohli užít nějaký ten pořádný luxus v zobrazení téhle hry. Tak, přistáli jsme u Coruscantského tohle, což se nám docela hodí, protože přece jen se budeme moci podívat i na OK. A budeme se moci podívat, jestli se nemůžeme naučit nějaký nový skilly. A popřípadě se je i naučit rovnou. Takže, výborně. Takže učíme se nový, dáme si buffy. I když teď nám budou pravděpodobně k ničemu, vzhledem k tomu, že do celou dobu na opačnou stranu, tak je to dost blbý. Hol, to se stává. Takže uděláme teda tohleto a potom už to asi ukončíme. Já se podívám, jak dlouho nahráváme. Nahráváme nějakou půl hodinku, což myslím, že jako takovej novej úvod do téhle série po nějakým měsíci nebo jak dlouho tahle série nevycházela, tak je to celkem fajn. A asi si koupíme i byt na Coruscantu, co vy na to. V tomhle díle. Splníme tím i tenhle quest další. Takže nejprve skočíme do senátu, pokecáme se senátorkou, pak skilly a potom ještě ten byt na Coruscantu, který si může koupit, pokud se nepletu, každý hráč, který dosáhne levelu 16. Opět. Tentokrát to jsou ale serverový lagy, ne moje. Když se takhle zasekne postavička, za to může server, ne já. Tak, pojď. Eduele Frano Garo, in Saborgi Zem Zevaxa in Atro, Bomith in Andre. That will be all, Minister. Dismissed. Captain Winborn contacted me. You thwarted an attack that would have killed thousands. You have my gratitude. Unfortunately, you also have a holo recording I would like destroyed. Its contents will only cause harm. I don't expect much from my elected officials, but taking credits from gangsters? Seriously? Many choices only appear foolish in retrospect. At the time, it felt like the right thing to do. My opponent in the elections was a vile man. Lazy, stupid, and corrupt. He wasn't interested in building, only taking. I had to win. But I didn't possess as much wealth as he did. When those gangsters approached me, I accepted their donation. And I'd do it again. Do you hear yourself? After everything that's happened, you still won't admit to being wrong. I'm not wrong. If you'd witnessed the suffering on this world, the poverty and despair, you'd know that. I stole from those criminals to rebuild Coruscant for its people. Set things right. I'll bring the Migrant Merchants Guild to justice. You hold the power to ensure my success. Let me finish healing this world. Please, destroy that recording. If you really love the people of Coruscant,
You'll admit what you've done. Let them decide whether or not to forgive you. You think I'm dishonest? I'm just a realist. But there's no point arguing it with you. I won't force you to go public. I'll call an emergency meeting in the Senate. Tell them the truth. Let them decide. I hope they send you to prison for a long time. Can't believe I liked you. There are many kinds of heroes. I'll see to it you're properly recognized for your heroism in the old galactic market. Farewell. Tak, rozhodli jsme se, nebo já jsem se rozhodl proto říct tý, že to, co dělá, je špatný, což je pravda. To, co dělala, bylo špatný. Získali jsme nový rukavice. Tak, tady vypadají v podstatě skoro stejně jako ty starý. Překvápko! Nicméně máme teda tenhle quest za sebou. Senátorka se bude teďkon osmažit v rámci veřejného mínění. Svolala tiskovou konferenci, kde se pokusí všechno vysvětlit, jak to půjde nebo nepůjde. To už je věc jiná, uvidíme. Ale i když máte samozřejmě ty nejčistší úmysly, tak rozhodně není dobrý brát si peníze od jakýchkoliv podivných živlů. To je jak do hradek do života, tak i do všeho možného i nemožného. I pokud byste se někdy stali náhodou politiky, tak si vzpomeňte na rohlíka. Ale mám tady vozítko, výborně. Mám vozítko a bylo zadarmo. Vyhý. Já vím, nemá to na Towntowna, ale tak, co se dá dělat, no. Tak. Děkuji. Tak a tady si uděláme ještě tenhle ten questík. How would you like to live in a manner appropriate to your lofty status while also supporting the Republic? Strengthen your political connections and expand your influence in the galaxy like never before with your own strategically located stronghold. Use your stronghold to build a power base, guard against your enemies. Heck, throw a party, throw lots of parties, make your success known. Is it hyperbole to suggest that owning and showing off a stronghold might be the most important thing you ever do for the Republic? That isn't for me to say. Buy your stronghold now. Do it for the Republic and for yourself. Tak, jdeme se podívat, jestli si můžeme tedy pořídit takovouto pevnost Stronghold, která je v podstatě, pokud se nepletu, pouze bytem na Coruscantu. Ale tak, to jsem, abych kritizoval, že? Tak, jdeme se podívat teda. Na tom za ten quest získáme i nějaký běžný nábytek nebo nějaký takovýhle věci. Ale to si ukážeme až někdy. Někdy jindy. Tak. Nákup. Legacy purchase. Tak, kde si to mám koupit? About strongholds. Ta da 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 da. Personál. To je mý druhý postavičky. Stronghold. A proč si nemůžu udělat vlastní? Personál. OK, tak asi, když už tady mám, tak by byla blbost přece jen kupovat si další Stronghold na Coruscantu, tak si koupíme potom někde jinde další. Nicméně se můžeme jít podívat na ten můj, na tu moji teda pevnost, kterou tady mám už, ten můj byt, abyste viděli prostě, jak funguje takový The Sims simulátor ve Star Wars The Old Republic. Velmi pravděpodobně nemám u sebe žádný nábytek, abych mohl to nějak přezařizovávat nebo něco takového, takže uvidíme jenom to, co tam mám a
Tím to vlastně dneska už ukončíme. Tak. Přiletáváme teda k našemu luxusnímu mrakodrapovému bytu. Jak vidíte, vrchní patro v mrakodrapu, to je vždycky to nejvíc cool, protože máte výhled na celé velkoměsto a u Coruscantu můžu být rád, že jsem si mohl dovolit alespoň tohle vrchní patro, protože zaplatit si vrchní patro někde tady, nebo nedej bože někde tady, tyjo, tak to bych ani nezaplatil, když tohle jsou pravděpodobně doky. Nicméně, tak, jsme v bytě a tady vidíte, jak jsem si to tady zatím vytunil. Mám tady nějaký ptákoviny. Tak, získal jsem za to další nábytek, což je fajn, že jo. A tím pádem já si můžu takhle udělat tyhle věci. Získám tím i nábytek. A tím pádem se můžu hodit do edit módu. Tohle vypnem. A tak a můžeme si vybrat, co tam dáme. Takže postel do tohohle je blbost dávat, že jo. Tak postel dáme třeba někam sem. A dáme ji třeba semhle. Takže třeba sem dáme takhle postel. Šup, výborně. Můžeme ji různě měnit a tyhle ty věci. Zkrátka jednoduše normálka. No. Tak. Výborně. Máme postel. Co tady? Se můžeme dát. Tak tam dáme kobereček. Proč ne, že jo? Zkrátka jednoduše, když už tady je, tak proč ji nevzít, že jo? Tak, yes. Tak, můžeme to zrestartovat všechno, abych to mohl tady nějakým způsobem dál přeorganizovával. Takhle můžeme dávat na zději různé věci. Tak. Hodíme sem takhle dvě republikový tyhlety. No. Sem hodíme teda tu postel. Tak, výborně. No, co můžeme hodit sem? Židlička, to nepotřebujeme, to bych chtělo. Hele, mailbox, ten se hodí, protože mi zrovna přišel e-mail. A budeme mít hned u nohou postele. A tohleto? Tak, a hidehooks, tak. Entry or stronghold, a získal jsem další něco. Nicméně, to je opravdu pro dnešek všechno, kdybyste chtěli, tak jeden díl můžeme klidně strávit tady vylepšováním našeho bydlení, protože můžete si všimnout, že tady máme opravdu spoustu věcí, ale nemáme to vůbec žádným způsobem zařízený, takže pokud budete skutečně chtít, tak se můžeme podívat a jeden díl strávit tím, že si budeme opravdu hrát jenom na tohleto, ale tohle už je zajímavý. Můžeme dokonce expandovat naše tohleto, což je docela zajímavý. Tím pádem by se tady dali dělat různý guildí akce a takovéhle věci. Až založíme teda guildu. Nicméně to už je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a my si tady ještě musíme teda vybrat nějaký skillík, který budeme používat. A co je tenhle ten? Reduce target accuracy. Aha, jasně, po flash granátu plus scanner, activating plus detonator, increase your chance to, jasně. Hot pursuit, gain 4 damage. Aha, vezmeme si tohleto, protože sweeping gunfire používám hodně. A když to zvětší damage tohodle, tak to bude fajn. Ale pokud jsem se rozhodnul blbě, tak se tohle to dá vždycky zrestartovat. Takže jo, to už je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně, skladejte básně a nechť vás provází síla.